A další video, které zase točím já, a bude to o konverzi Minecraftu, jak už je z popisku vidět, a dáme si end, název se bude na takhle, dáme creative a dáme generát. Generovat. Počkáme si, až se to vygeneruje. Tak, už to skoro bude. Tak, a abyste našli konec Minecraft, už je jasný konec Minecraft, jak bude vypadat. A my si to právě ukážeme. Takže, si připravím meč, luk, šíp a ještě se, jo, ještě se znovu Ender oko, nebo jak se to jmenuje. Kam pak nám to letí? Jo, tamhle. Dobře, a my pojedeme za Ender perlou. Tak. Když jste viděli na YouTube, tak jsem si dal nějakou chvíli pauzu. A zase teďka budu pokračovat. Tak, blablabla. To zase načítám. Jo, když tam tím směrem. Hora, předem. No, víc mi není teďka zrovna nejlíp. Takže. Zase tam ještě furt. A doufám, že se mi to podaří někdy na poprvé, protože hledat to potom někde v těch dungeonech. Ještě to je doba. Nejradši bych tady hodil střih, ale to byste neviděl, jak to hledám. Víc pokud najdu něco zajímavého. Aha, už jsme tady. Takhle brzo. A potřebujeme je přesně kudy jde. Tak se sem. Tak. Kopeme pod sebe a... A už tedy. Za chvíli už bychom tam mohli bejt. A už jsme tady. Jo, výborně. Takže jak tady vidíte, tady je spawn na Sourofish. Tady to jsou opravdu velký podzemní místnosti, kde jsem se i dokonce zamotal. A může to tady mít takovýhle redstone, takový bug. Na devíci je to musíte rozkopat ty dveře, jinak se nedostanete. Tak, a teď půjdeme do konce Minecraftu. Takže, už je jasný konec Minecraftu, že jak bude vypadat a že se, že už Minecraft skončí. Tak, a my se tam teďka přesuneme. Chvilku to bude trvat. A my tam budeme muset zlikvidovat draka. A už jsme tady. Ještě si dáme easy. Tak a takhle se vždycky objevíte v podzemí. A budete to muset takhle rozkopat. A najdete tady takovýho draka, který si myslím tady tím, že se spojuje s tady tím, tak si dobí zdraví.
A tady to musíte takhle zlikvidovat. A jinak to prostě nejde. Jinak ho prostě nezlikvidujete, protože má opravdu velký zdraví. Ještě vejš. Výborně. A tamhle ještě zlikvidujem. Puf. A jak tady to je ostrov létající, kde jsou jenom Endermani. A už konečně se můžete dostávat i z této Ender světa zpátky, že nemusíte se zabíjet, abyste se dostali zpět. A my teďka jdeme na zabíjení draka. Což je opravdu těžké, ale vy byste nic neviděli, kdyby jsem tady to nezapnul. Což vy stejně možná nic neuvidíte. Jinak ten drak vydává zvuky, když ho zabijíte, stejně jako když zabijíte normálního člověka, nebo když někam spadnete. No tak. Otoč se. Tak, draku. Tak, a už jsme skoro v půlce. Teda nemůžu si to představit vůbec v nějakým normálním světě, že byste to takhle zabíjeli bez fly. A zabijem ho, už jsme v půlce.